Vážení a milí posluchači, je zde opět pátek a s ním i pravidelné vysílání Studia Berlín Svobodného rádia, při jehož poslechu vás tak jako vždycky samozřejmě srdečně vítám. Dnešní vysílání bude velice závažné, protože se vracíme k novele zákona o sociálně právní ochraně dětí číslo 359/1999 sbírky. Tato novela byla protlačena vlastně minulý rok nebo konce minulého roku úplně na poslední chvíli a děje se přesně to, co jsme předpokládali a před čím skuteční odborníci varovali. A to, že drastické dopady tato novelizace bude mít zejména na děti. Dnešní pořad je bez tedy interakce, protože jsem ho musel předtočit trošičku dopředu. To ale nevadí, o reakce nepřijdete. Reakce velmi nespokojených lidí uslyšíte v druhé části tohoto pořadu. Já bych sem chtěl nyní taky srdečně ve vysílání po Skypeu přivítat Ivanku Schneiderovou. Ivanko, ahoj. Ahoj, Zdenku. Tak a Ivanka je předsedkyně spolku Tradiční rodina, spolku, který díky této novele zákona rozjel relativně velkou kampaň a samozřejmě o tom se dneska také budeme bavit. Ivanko, já tě poprosím, připomeň teď našim posluchačům vlastně o co v té novele jde a trošičku tedy přiblížit ty podrobnosti a skutečnosti, takže ti předávám slovo. Děkuji. Ještě jednou všechny vítám u rády a všechny naše příznivce. Trošičku se vrátíme do září, kdy začátkem září putovala do Senátu novela zákona sociálně právní ochraně dětí číslo 359/199 sbírky zákonů, tak jak říkal Zdenek, ve znění pozdějších předpisů, kterou 6. srpna 2021 schválili poslanci v Poslanecké sněmovně. Tato novela zákona legalizuje praktiky známé norské sociální organizace Barnevernet, která bude moci používat v České republice OSPOD, což je orgán sociálně právní ochrany dětí. Novela zákona jde jednoznačně proti zájmu dětí i proti zájmu rodin. Zmíněná novela zákona nechrání děti, ale chrání ty neziskové organizace, které si vlastní existenci vybudovaly na doprovázení pěstounů. Proto jsme udělali výzvu Stop zavedení Barnevernetu v České republice. Zákon umožňující odebírání dětí bez soudního rozhodnutí je nutné okamžitě zastavit. Senátorům bylo zasláno 78 051 výzev. Byl jim také zaslán rozbor této novely zákona před jednáním, takže měli podklady, ze kterých mohli čerpat, proč odmítáme tuto novelu. Na rozdíl od nich, my jsme ji měli zpracovanou ve spolupráci s odborníky. Protože tento zákon otevírá dveře Barnevernetu v České republice, jednoznačně jde proti zájmu dětí i proti zájmu rodin, znevýhodňuje dlouhodobé pěstounství, které pro dítě představuje trvalé zázemí po celou dobu, kdy nemůže vyrůstat ve vlastní rodině, znevýhodnění nesprostředkované pěstounské péče znamená snížení šancí, že si dítě vezme do dlouhodobé pěstounské péče někdo z jeho blízkého okolí. Novela zákona dává v paragrafu 27 odstavec 10 sociálním pracovníkům OSPOD pravomoc předávat děti bez řádné péče z rodin přímo přechodným pěstounům,
a to bez rozhodnutí soudu. To je naprosto v rozporu s článkem 9 úmluvy o právech dítěte, podle kterého se nesmí oddělit dítě od rodičů bez rozhodnutí soudu. Odebrat dítě v krizové situaci rodičům a odvést ho například na druhý konec republiky přechodným pěstounům je proti zájmům dítěte a je to v rozporu s dalším článkem 32 Listiny základních práv a svobod, který deklaruje, že ochrana rodiny a rodičovství je pod ochranou zákona. Novela stanovuje, že děti věku do 3 let nesmějí být umísťováni do ústavní péče. Přitom u evidovaných přechodných pěstounů je zcela evidentní, že jsou ochotní přijmout jen ty děti, které splňují jejich kritéria. Bohužel novela zákona vůbec neobsahuje příkaz, že každý přechodný pěstoun je povinen přijmout jakékoliv dítě v jakoukoliv dobu, čímž dochází k nadužívání institutu přechodné pěstounské péče. A konečně novela zákona zvýhodňuje doprovázení pěstounských rodin s jedním svěřeným dítětem, protože garantovaný státní příspěvek do prozavázejícím neziskovým organizacím ve výši 54 tisíc ročně se vyplácí bez ohledu na počet dětí v pěstounské rodině. Toto navýšení bylo navíc provedeno bez předchozí revize vynakládání takto získaných finančních prostředků na potřebu pěstounů. Z této novely zákona jasně vyplývá, že je zde upřednostněn ekonomický zájem účelově vzniklých doprovázejících neziskových organizací nad zájmy dítěte a že se budou moci děti odebírat bez rozhodnutí soudu. Dětem nepomůže, naopak mnoha z nich může ublížit. Tato novela je naprosto nepřijatelná a je více než důležité, aby ji Senát České republiky tak jako celek zamítl, což neudělal. Tak a samozřejmě my, když se zde bavíme o doprovázejících neziskových organizacích, tak je nutné a důležité zmínit, že se nejedná o úplně všechny takovéto neziskové organizace, protože my zde máme doprovodné neziskovky, které zde fungují leta a odvádějí, řekněme, těžkou a dobrou práci. Ty samozřejmě jsou nyní v znevýhodněné pozici a to už jenom z toho důvodu, že ty nově vzniklé neziskovky, které si opravdu na tom jenom dělají biznis, tak v podstatě kazí jméno i těmhletěm, zajetým neziskovkám, kterým jde skutečně o ty děti, protože do spolku, na spolek nebo na tuto kampaň, která přes ten spolek vlastně vznikla, tak se obrátili i zástupci právě některých takovýchto, řekněme, starých doprovodných neziskových organizací a byli zhrozeny, samozřejmě se tomu bránili. Takže tady je potřeba zdůraznit, že se opravdu nejedná o úplně všechny takovéhle organizace. Když se bavíme, než se začneme ale bavit o těch účelově vzniklých organizací, tak máme tady čerstvou zprávu. Určitě všichni znáte případ paní Michalákové, které norský Barnevernet v roce 2000 odebral děti. No a Michaláková nyní bohužel u Evropského soudu v tomto sporu neuspěla. Štrasburg to v podstatě tu žalobu shodil ze stolu. Norský soud podle justice dostatečně, podle tedy vyjádření Štrasburku, zdůvodnil, proč Michaláková i nadále nesmí svoje syny vídat. Je tomu víc jak 10 let, co vlastně ten Barnevernet ty děti odebral. No a
Důvodem tam bylo údajné zneužívání, zanedbávání a týrání těchto dětí, kdy to odebrání bylo provedeno na základě podezření, které se ale pozor nepotvrdilo. Nikdy se nepotvrdilo. Přesto Barnevernet nebo ten systém vlastně zničil a rozbil takto jednu rodinu. Ty děti vyrůstají, jsou to dva kluci, vyrůstají odděleně ve dvou rozdílných rodinách, což je samozřejmě také podle Mezinárodní úmluvy práv dítěte v naprostém rozporu s touto úmluvou, protože ty děti byly odděleny a je to proti jejich zájmu. Norský úřady tehdy tedy rozhodly o tom, že alespoň otci právo vídat se s těmi dětmi ponechají. Bohužel paní Michaláková s odvoláním neuspěla. No a právníci a zastánci tedy Michalákové tvrdili, že Michaláková o rodičovská práva v Norsku přišla proto, že o případu právě informovala ve sdělovacích prostředcích, což bylo proti údajnému zájmu obou chlapců. Snažili se v tomto případě nějak zapůsobit i čeští politici, ale bohužel i přes předání diplomatické nóty Norsku se nic nezměnilo. A Barnevernet, nebo tento, řekněme, tento případ té paní Michalákové, nám pěkně zapadá právě několika body do této novely zákona, o které my se bavíme. A teď my se k tomu samozřejmě v průběhu pořadu dále dostaneme a teď si povíme ale něco o těch účelových neziskových organizacích. Totiž to na prosazení novely zákona číslo 359/1999 sbírky o sociálně právní ochraně dětí a dalších tedy souvisejících zákonů, která prošla tehdy sněmovnou, se podíleli za mediální účasti v rámci kampaně Děti patří do rodiny, kromě některých umělců, herců, zpěváků i právě politické neziskové organizace. Jejich činnost je financována jak jinak než penězi z norských fondů, a které vznikly zcela účelově a pouze s cílem generování dalších finančních zisků ze státního rozpočtu. Seznam těchto organizací zveřejnila tehdy minulý rok na svém facebookovém profilu například předsedkyně výboru pro práva dítěte paní Klára Šimáčková-Laurenčíková. Je zajímavé, že na seznamu ale nefiguruje ani jedno jméno pracovníka OSPODu, kteří samozřejmě v první řadě nesou ze zákona za ochranu dětí zodpovědnost. Jinak, co se týče těch pracovníků OSPODu, tak já teď konci nespomenu, kteří politici, ale já když jsem psal právě taky kritický dotazy na politiky, tak mi bylo odpovězeno, ale vždyť OSPOD k tomu byl přizván, vždyť OSPOD tam byl, OSPOD se toho zúčastnil všeho. Není to pravda. Je to obrovská lež. Já vím o případu, kdy zástupkyně OSPODu
byla na jednání s panem Juchelkou, ke kterému se taktéž dostaneme, protože on je v podstatě ten největší strůjce tohoto šíleného zákona. A vím, že to, že v podstatě ta komunikace byla jak mluvit do dubu. Pan Juchelka naprosto neústupný, naprosto nepřístupný a v podstatě pořád a naprosto ovlivněný právě těmi lobbysty z těch politických, zájmových, neziskových organizací. Takže pokud uslyšíte do budoucna, protože se kolem toho určitě zase bude veřejně hovořit, tak pokud uslyšíte, že OSPOD byl přizván a zúčastnil se jednání, nevěřte tomu, je to obrovská lež. Zmiňované uměle vzniklé neziskové organizace samozřejmě dlouhodobě usilují o kompletní předělání celého sociálního systému, aby bylo pro ně a jejich takzvané samozvané experty v tomto systému co nejvíce peněz za využití praxe právě osvědčené z Norska. Jak ta praxe vypadá, jsme si řekli před chvilkou právě na případu paní Michalákové. Norská praxe je totiž o tom, že je celý systém zprivatizovaný soukromými organizacemi, kterým záleží na tom mít co nejvíce zakázek. Dětí v péči státu, kterým jsou poskytovány služby, ideálně v pěstounské péči, na což se dá z veřejných rozpočtů získat peněz nejvíce, no a samozřejmě nese to dlouhodobou jistotu příjmu. Podle auditu zadávaných přímo norskou vládou pak dochází k tomu, že soukromá doprovodná organizace pomocí svých spřátelených těch samozvaných expertů dělá jak posudek na nutnost odběru dítěte, tak poskytuje různé balíčky služeb. Takové směřování sociální politiky je potom mnohem víc založené na výdělečné činnosti, než na objektivní snaze samozřejmě hledat nejlepší zájem dítěte, to je jasné. Jako příklad uměle vzniklé organizace a nyní se dostaneme už k těm názvům a jménům jako takovým, tak můžeme jmenovat takzvaný kruh rodiny OPS, který byl, ale pozor, přejmenován na iniciativu Hledáme rodiče, kde je ředitelkou jistá Marie Oktábcová. Ta je i místopředsedkyní asociace Dítě a rodina, která sehrála, pozor, zásadní roli v přijetí aktuálního sněmovního tisku 911, kde mají nově sociální pracovníci mít mimo jiné právo odebrat dítě z rodiny bez rozhodnutí soudu, což je také metodika typická pro norskou sociální službu Barnevernet. Přejmenováním se předně změnila historie této firmy, takže výroční zprávy jsou dostupné jen od roku 2018 a již neobsahují údaje týkající se cest do Norska a podobně. Jako dalšího významného aktéra v přijetí novely zákona číslo 359/99 sbírky o sociálně právní ochraně dětí lze potom uvést nadaci J&T a jejich iniciativu 8000 důvodů CZ, který táhl celou mediální kampaň k přijetí zákona o zákazu umisťování dětí do ústavů. A hlavně jsou to ti samí, co z neziskového sektoru společně s bývalou ministryní práce a sociálních věcí České republiky Michaelou Marksovou nejvíce protestovali, když došlo ke zrušení grantů z Norska. K tomu je potřeba jenom podotknout, že dříve dostávali granty z Norska
ty organizace, tyto politické neziskovky. Nyní je tomu tak, že to dostává, že ty granty dostává ministerstvo, které je potom přerozděluje. Takže samozřejmě ty kampaně byly hodně emocionální, protože se zaštiťovaly zejména tím, že děti nepatří do ústavů nebo kojeneckých ústavů. Proběhly třeba akce veřejné před Strakovou akademií, kde tam mávali s dupačkama a bylo to hodně emotivní. Samozřejmě média mainstreamová i veřejnoprávní toto všechno podporovali, ale jaksi se nemluvilo o těch důsledcích a o těch samozřejmě dopadech na ty děti jako takové, což je naprosto něco neuvěřitelného. A je samozřejmě potřeba tuto novelu nebo tento zákon, protože on už je v platnosti, tak tento zákon opět znovu novelizovat a nebo nejlépe ho úplně zrušit. Ivanko, co říkáš na to propojení těch neziskových organizací, těchto zájmových neziskových organizací, ať tam nehážeme všechny, s Norskem a s norskými fondy? Tak to už tady běží vlastně několik let. Já tě poprosím jít blíž k mikrofonu, protože nejseš vůbec slyšet. Dobře, už jsem slyšet. Ano. Že to už tady běží norská politika několik let a neustále se utahují šrouby, kdy vlastně díky dotacím z norských fondů, které jsou tady lity a lity, získávají tyto neziskovky moc nad státem, moc vlastně nad rodinama, nad právem, jak to tak líb říct. No. Za vším hledej peníze, že? Co tak si budeme říkat? Zatím to tedy zcela rozhodně. Samozřejmě, když se vrátíme k tomu případu paní Michalákové, tak tady máme vlastně velký průsečík v tom jednom bodu, o kterém jsem mluvil na začátku, a to je to roztrhávání dětí, vlastně sourozenců, pardon, od sebe. Protože to jde naprosto proti zájmům dítěte. Ty děti by měly zůstat samozřejmě spolu, to je, nebo sourozenci, to je samozřejmě jasné. A ten případ v podstatě ukazuje na to, že jako ten norský Barnevernet se tady skutečně zavedl. Takže musíme se proti tomu bránit a musíme proti tomu důrazně zasáhnout. Dalším takovým, co hodně lidí zvedlo ze židle, tak je paragraf 27a odstavec 10, který hovoří o odebírání dětí bez rozhodnutí soudu. Tam se totiž doplnil odstavec, tento odstavec 10, který zní: osoba v evidenci může zajišťovat neodkladnou péči o dítě též na žádost obecního úřadu obce s rozšířenou působností v případech podle paragrafu 15 odstavce 1, paragrafu 16 odstavce 1 a paragrafu 37 odstavce 1. No a to po dobu, než rozhodne soud o návrhu obecního úřadu obce s rozšířenou působností na nařízení předběžného opatření. Samozřejmě osobou v evidenci je zde míněn registrovaný přechodný pěstoun. Jinak my jsme si stáhli takovou zajímavou tabulku. Ivanko, ano. Ty tu tabulku určitě máš. Já jsem si ji dala do složky. Tak. Ano. Jaká je tam odměna pro neregistrovaného, teda pardon, pro registrovaného přechodného pěstouna,
který se stará, a nyní pozor, o 0 až 1 dítě. Je to tam pěkně napravo, myslím, no, že je to třetí řádek. Vidím to dobře? 20 tisíc korun. 27 tisíc korun. Je to něco přes 27 tisíc korun v podstatě pro člověka, který je v nějaké evidenci, ale o dítě se nestará. Tady je samozřejmě k zamyšlení ještě jedna důležitá věc, a to skutečnost, že v podstatě tato novela zákona v žádném případě neurčuje těm přechodným pěstounům, že si musí vzít do péče jakékoliv dítě. Oni si ty děti můžou vybírat a tím pádem oni dítě můžou i odmítnout. Takže tady máme přechodného registrovaného pěstouna, který bere měsíčně zhruba 27 tisíc korun, a když tedy je mu navrženo, aby si vzal do přechodné péče dítě, tak on může říct ne, mně to nevyhovuje, to dítě nesplňuje moje požadavky, já to dítě nechci. Ale těch 27 tisíc pobírá samozřejmě dál. Takže to je jenom taková zajímavost k zamyšlení. Ten paragraf 27 neupřesňuje skutečnost, že by se tak mělo stát se souhlasem rodičů, tedy to odebírání dětí, a nebo nepodaří-li se do 24 hodin tento souhlas opatřit, jak je tomu nyní u takzvaných zařízeních pro děti vyžadující okamžitou pomoc. Ty mají zkratku ZDVOP, kde je potom nutné v této lhůtě podat návrh na předběžné opatření. No a toto ustanovení tak porušuje Mezinárodní úmluvu o právech dítěte, a to v článku 9 odstavci 1, podle něhož státy, které jsou smluvní stranou úmluvy, zajistí, aby dítě nemohlo být odděleno od svých rodičů proti jejich vůli, ledaže příslušné úřady na základě soudního rozhodnutí v souladu s platným právem a v příslušném řízení určí, že takové oddělení je nezbytně nutné v zájmu dítěte. Odebrat dítě rodičům bez soudního rozhodnutí, bez jakékoliv úpravy vzdálenosti od rodičů, je proti zájmům dítěte, no a je v rozporu dále s článkem 32 Listiny základních práv a svobod, který deklaruje, že ochrana rodiny a rodičovství je pod ochranou zákona. Je nutné si také samozřejmě uvědomit, že existují situace, kdy dítě dočasně nemůže zůstat u svých rodičů. Například když rodič nebo rodiče onemocní, mají úraz v důsledku autonehody a podobné případy. No, takoví rodiče jsou tímto paragrafem zcela evidentně a jasně diskriminováni, nebo tím je stížen či znemožněn styk se svým dítětem. Tvůrci této novely zákona se sice zaobírají zejména umisťováním dětí do rodin s přechodnými pěstouny a podporují zákaz umisťování dětí ve věku do 3 let do dětských zařízení, jako jsou kojenecké ústavy, ústavní péče, ale vůbec neberou v potaz skutečnost, že si přechodní pěstouni vybírají děti, které vyhovují jejich parametrům, a to jsme právě u toho, co jsme říkali. Naskýtá se tedy otázka, kam potom budou umisťovány takto nikým nechtěné děti, například nemocné, postižené, bez dokladu z rodiči, cizinci a podobně. Budou tyto děti umisťovány po nemocnicích? V novele zákona totiž chybí úprava, kdyby dočasný pěstoun musel přijmout jakékoliv dítě. A to je ten právě případ o tom, jak jsem mluvil.
Možná, že by si takové děti mohl brát domů nebo se o ně starat sám pan Juchelka, Ivanko. Co ty myslíš? No, určitě, byla by to pro něho dobrá zkušenost. Že bychom mu to navrhli, aha, a že bychom mu teda jako... Ať ví, o čem to je. Všem, kteří se tak byli v prsa, jak je to dobrý zákon, že? Ano, ano. No. No, v paragrafu 27a odstavec 10 jde zcela tedy proti zájmům těch nejohroženějších dětí, no a zejména těch, o které se nikdo z aktuálně volných pěstounů nemá zájem postarat. Takže tady nám vzniká vlastně prostředí, kdy se tady, když to přirovnáme opravdu velmi ošklivě, tak se tady v podstatě prodává jen to kvalitní zboží, no a to nekvalitní, to v podstatě mizí v právním vzduchoprázdnu. Tak samozřejmě tato novela je plná dalších právních nesmyslů, ale než se dostaneme k něm, tak bychom si taky mohli něco říct o tom, jaký je vůbec zájem o práci pěstounu. Protože jak je uvedeno v RIA zprávě k sněmovnímu tisku 911, tak od roku 2015 dochází k prokazatelné stagnaci počtu zájemců o svěření dítěte či dětí do dlouhodobé pěstounské péče, kdy stav zájemců o zařazení do příslušné evidence se dlouhodobě ustálil na počtu cca 400 žádostí ročně. No a v RIA zprávě se jedná zejména o zajímavý graf číslo 7, takže kdo si tu zprávu budete chtít prohlédnout, tak určitě se zaměřte na tento graf. Čímž je pro děti, které jsou nuceny nenadále opustit z různých důvodů péči vlastních rodičů, stále obtížnější nalézt vhodné řešení v zajištění rodinného prostředí. Zcela prokazatelné je oproti stabilizovanému počtu zájemců o zprostředkování dlouhodobé pěstounské péče propad počtu zájemců o výkon pěstounské péče na přechodnou dobu. Nejedná se zde pouze o důvody finanční, které se novela snaží napravit, ale i celkovou ochotu podobnou práci vykonávat, kdy dětem mohou poskytovat péči pouze rok, kdy není výjimkou zažití marnosti nad tím, že dítě je následně stejně předáno do ústavní péče. No a u tlaku na zlepšení pouze u finanční stránky také hrozí riziko, že se pěstounem stane člověk nikoliv z altruismu a ochoty pomoci ohroženým dětem, ale kvůli peněžnímu zajištění, kdy kvalita následné péče o dítě vůbec nemusí odpovídat požadovaným standardům. A to je právě například těch 27 tisíc pro pouze registrované přechodné pěstouny, kterým se zjevně může stát úplně každý. Takže na tohle je potřeba dávat velký pozor. A když už se bavíme o tom financování, tak my samozřejmě, nebo spíš, protože teď mluvím víc já, za což se Ivance omlouvám, ale v druhé části to financování budeme mít dost podrobně, nebo ne dost podrobně, ale v podstatě z těch reakcí lidí na vlastně zahájení platnosti tohoto zákona, této novely, tak z těch reakcí lidí je jasné a evidentní, že prostě je to
velmi, velmi silně finančně poškodilo, a to mám na mysli samozřejmě pěstouny nejen dlouhodobé, ale i ty poctivé přechodné, kteří se o ta děcka v podstatě starají, a je to u nich na jejich prvním místě. Takzvané zdvopy, tedy zařízení pro děti vyžadující okamžitou pomoc, tak proti těm se samozřejmě velmi bojuje, protože ty jsou překážkou právě těch neziskových politických organizací, nově vzniklých v rámci tedy toho krátkodobého pěstounství. A zlikvidovat se je daří a podaří zřejmě právě díky tomu nově nastavenému způsobu nebo té nově nastavené formě financování. Obrovskou překážkou pro zřizovatele těchto zařízení pro děti vyžadující okamžitou pomoc je paragraf 42 odstavce 2 až 4, který výrazně omezuje možnosti použití státního příspěvku za pobyt a péči poskytovanou dítěti v tomto zařízení. A pozor, nyní vám vyjmenuji, na co se to omezuje. Takže ochrana a pomoc podle odstavce 1 se poskytuje v rozsahu těchto činností. Poskytnutí ubytování, poskytnutí stravy, pomoc při zvládání běžných úkonů péče o vlastní osobu, pomoc při osobní hygieně nebo zajištění podmínek pro osobní hygienu, zprostředkování kontaktu se společenským prostředím, zajištění výchovných, vzdělávacích a aktivizačních činností, pomoc při uplatňování práv, oprávněných zájmů a při obstarávání osobních záležitostí, zajištění sociálně terapeutických činností, zajištění zdravotních služeb, psychologické a jiné obdobné péče. Zařízení pro děti vyžadující okamžitou pomoc, tak již pozor, nesmějí použít státní příspěvek na jiné účely, které jim dokonce tato novela v paragrafu 42 odstavce 3 a 4 ukládá za povinnost, jako je prádlo, ošacení, náklady například na stříhání vlasů a náklady na spolupráci s rodinou dítěte, což je naprosto skandální. V podstatě tyto vyjmenované věci si ty zdvopy musí hradit, jak se říká, ze svého, ale oni jiný příjem než ten státní příspěvek prostě nemají. Samozřejmě v tom paragrafu 42 odstavce 3 a 4 je to krásně vyjmenované. Odstavec 3 hovoří o tom, že nezaopatřenému dítěti se v zařízení pro děti vyžadující okamžitou pomoc poskytuje osobní vybavení, drobné předměty běžné osobní potřeby a některé služby s přihlédnutím k jeho potřebám. Osobním vybavením se rozumí zejména prádlo, šatstvo a obuv. Některými službami se rozumí stříhání vlasů, holení a pedikúra. Jo, takže to je ta první povinnost, kterou ale mají ty zdvopy zákaz použít peníze vlastně z těch státních, ty státní peníze. Při poskytování pomoci a ochrany dítěti podle odstavce 1, a to je ten čtvrtý bod, je zařízení pro děti vyžadující okamžitou pomoc povinno spolupracovat s rodinou dítěte a poskytovat této rodině pomoc při vyřizování a zajišťování záležitostí týkajících se dítěte, zajišťovat členům rodiny dítěte terapii,
nácvik rodičovských a dalších dovedností, které rodič nebo jiná osoba odpovědná za výchovu dítěte nezbytně potřebuje pro péči o dítě a výchovu dítěte. A to v souladu s individuálním plánem ochrany dítěte zpracovaným orgánem sociálně právní ochrany. Tak, to je ten další, to je tedy ten čtvrtý odstavec, opět, který si ty zdvopy budou muset hradit sami ze svého, kde na to vezmou peníze, nevědí, ale mají to za povinnost. No a podle novely zákona, sice paragraf 42g odstavec 3 písmene a se částka 22 800 nahrazuje částkou 30 000. Tedy státní příspěvek se jim zvedá. Ale pozor, toto navýšení ve skutečnosti celkovou situaci financování nikterak nelepší. Zařízení pro děti vyžadující okamžitou pomoc jsou totiž každoročně dofinancovávány Ministerstvem práce a sociálních věcí a krajskými úřady. Což podle vyjádření ministerstva vlastně po vstoupení této novely v platnost již dnes není možné. No a pro zařízení pro děti vyžadující okamžitou pomoc je tento nový způsob financování téměř likvidační. Skutečnost potom, že zdvop je již nebudou moci použít finance i na vybavení, údržbu a podobně svých zařízeních je opět naprosto absurdní a zřejmě pro mnoho takovýchto důležitých zařízení likvidační. Nemusíme tady hovořit dlouho o tom, že se nacházíme v době inflace, nacházíme se v době tedy šíleného zdražování energií a podobně a ty zdvopy prostě na to peníze nemají a mít zřejmě nebudou. Takže to je jenom tak krátce k tomu financování na té druhé, na tu druhou stranu, protože samozřejmě ano, kojenecké ústavy a dětské domovy a podobně není ideální řešení pro to děcko, ale jak jsme říkali, když mají například dva rodiče, máma s tátou autonehodu a oba skončí v nemocnici a nemají prostě nikoho dalšího, kdo by se jim o to děcko postaral, tak i ten řekněme kojenecký ústav jako řekněme dočasné nebo krátkodobé řešení je pořád lepší, když ty rodiče tam mají možnost to dítě navštívit, než ho odvést někam na druhou stranu republiky. Tak Ivko, možná by si k tomu mohla taky něco dodat? Co dobadat, je to prostě paskvěl k nepochopení, ale to je celá praktika norska, která se uvedla do toho zákona. Hmm. Dobře, ty se hodně věnuješ Istanbulské úmluvě, to je takovej tvůj zlatý důl, jak se říká. A samozřejmě i tato novela zákona pod tu Istanbulskou úmluvu nějakým způsobem spadá. A teďkon úplně stačí říct nebo vysvětlit posluchačům, proč to tomu tak je a jak proč se tomu tak děje, i když jsme vlastně Istanbulskou úmluvu neratifikovali, tak proč tady podle té Istanbulské úmluvy v podstatě jedeme? Ono je to vlastně celostátní politika OSN, UNICEFu, která už dlouhodobě se tímto způsobem implementuje do všech zákonů ve většině států na světě. Vlastně že to bylo 2014, byl pod velkým tlakem přijat zákon o OSPODu, to byla první taková vějíčka. Další jsou ty dotace z Norska a
2010 tam vznikla ta Istanbulská úmluva, ta se hodně týká dětí. Nejen teda, jak je prezentována domácímu násilí a prevenci, týká se vlastně výchovy dětí a tam je přesně podle článku odebrání dítěte také. Takže ono to má body, které spolu souvisí. Takže když se nám nepodaří Istanbulská úmluva, dobře, máme tady ten. A jde to prostě takovou salámovou metodou, stále kupředu, a právě proto musíme být tady docela, bych řekla, rychlí, operativní a být stále ve střehu, co kde se vylíhne, který zákon hlavně ohledně rodiny, ohledně dětí bude zase protlačován a novelizován. No, já jsem spíš chtěl, aby si řekla lidem tu naprosto nejzásadnější věc, a to je, že se tady vlastně podle té Istanbulské úmluvy jede na základě, a teď mě doplní. No, mám okno. Nemáš okno, mluvíš o tom pořád. Opravdu v tuto chvilku jsi mě tak přes zaskočil. Ano. Tak my tady nemáme akční plány. Ano, tak jako takhle. Podstata vlastně všeho tady toho je v akčních plánech vlády. Jsou to vlastně dokumenty na webu vlády, který je třeba od roku 2015-2018, a tam je jasně na straně 7, je to akční plán vlády 2015-2018, strana 7, jasně napsáno, že Istanbulská úmluva je tady dlouho implementována do našich zákonů a také se jede podle Norska. Takže tady je ten velký kámen úrazu, bych řekla, že v tomto duchu potom jsou přijímáni tady tyto zákony. Jo? A možná by si mohla ještě posluchačům říct, jakým způsobem se ty akční plány v podstatě na ta ministerstva dostávají a jak je vůbec možné, že něco takového v podstatě se schvaluje. A tady musíme zdůraznit tedy, že se to schvaluje bez vlastně nějakého velkého mediálního šíření, nebo nejsou o tom zprávy. Tak mediální šíření tady vůbec není. Lidé o tom vlastně vůbec neví. Akční plány, co bych typovala, tam je velký tlak neziskovek konkrétně, a jsou i tam citované v těchto akčních plánech. Je tam citovaná neziskovka Profem. Takže je to zase tlak těchto politických neziskovek, aby vláda vlastně jednala ne pro občany, ale podle neziskových organizací. My musíme ještě připomenout určitě, že právě zástupci těchto politických neziskových organizací často sedí a jsou rozeseti přímo ve vládních výborech, v poradních vládních výborech, ze kterých potom mají tedy ten přímý vliv na vládu jako takovou. Takže jak se jmenuje přesný název toho úřadu, jak paní Válková teď odchází? Pro lidská práva? Jo, takhle, je to nějaký odbor nebo úřad pro lidská práva, paní Válková tam předsedkyní, v tuto chvilku mě opravdu nenapadá ten přesný význam, tam jsou zástupci ministerstev a neziskovek. Ovšem žádné prorodinné neziskové organizace jsem tam neviděla. Teď paní Válková bude končit, tak uvidíme, kdo bude zvolený. No, jsem na to velmi zvědavý. Mně se jinak líbí, a jenom odbočím trošku, ombudsman pan Křeček, protože ten se proti těmto
těmto věcem dost, si myslím, vymezil. Uvidíme, jakou bude mít sílu tomu odolávat. Ono to totiž není zas až tak jednoduchý vlastně s těmi neziskovkami bojovat, takže uvidíme, no. Tak, ale my se ještě teďkon dále vrátíme k těm k té novele zákona, protože samozřejmě, jak jsem říkal, tak ta novela zákona je plná právních nesmyslů a tyto a vlastně tohleto právní vzduchoprázdno nahrává takovýmto organizacím v tom, aby si v podstatě mohli úplně dělat, co chtějí, což je další velice nebezpečná věc. Jako první naprosto, řekněme, šílenou absurditu můžeme zmínit záležitost týkající se dětí, které uzavírají sami smlouvy s osobou provozující zařízení pro děti. Jo. Naprostý legislativní nesmysl totiž představuje v navrhované novele zákona, tedy o té sociálně právní ochraně dětí, paragraf 42a odstavec 1 bod 48 o poskytování ochrany a pomoci dítěti v zařízení pro děti vyžadující okamžitou pomoc, to je tedy ten zdvop. No podle tohoto bodu bude dítě uzavírat s osobou provozující zdvop smlouvu o poskytování ochrany a pomoci, která vyžaduje písemnou formu a obsahuje patřičné náležitosti. V novele zákona se ale vůbec nikde nevyskytují informace o tom, v jakém věkovém rozmezí může dítě takovou smlouvu vůbec uzavřít. Těžko budou smlouvu podepisovat děti předškolního věku, které ještě neumí číst a psát. No a podle paragrafu 42a odstavce 1 bodu d pak způsob a výši úhrady za poskytnutí ochrany a pomoci dítěti v zařízení pro děti vyžadující okamžitou pomoc s tím, že výše této úhrady může být sjednána nejvýše v částce podle paragrafu 42c a způsob jejího vyúčtování. To neplatí, uzavírá-li smlouvu o poskytování ochrany a pomoci za dítě obecní úřad obce s rozšířenou působností nebo nezaopatřené dítě, jemuž je ochrana a pomoc v zařízení pro děti vyžadující okamžitou pomoc poskytována na jeho žádost. No, je pak pouze okrajová zmínka, že ve smlouvě o poskytování ochrany a pomoci musí být uveden způsob a výše úhrady za poskytnutí ochrany a pomoci dítěti a způsob jejího vyúčtování, což neplatí, uzavírá-li smlouvu za dítě obecní úřad obce s rozšířenou působností nebo nezaopatřené dítě, jemuž je ochrana a pomoc v zařízení poskytována na jeho žádost. Opět novela zmíněného zákona k tomuto bodu nikde neuvádí, kdy a hlavně za jakých podmínek má být taková smlouva uzavřena a s obecním úřadem obce s rozšířenou působností tedy, nebo nezaopatřeným dítětem na jeho žádost. Je prostě naprosto absurdní a nemyslitelné, aby si podle této novely zákona dítě samo mohlo rozhodnout o tom, že bude umístěno mimo rodinu, kde se jedná o drastický zásah do rodičovské povinnosti. Toto ustanovení, kromě naprosté nejasnosti, je v příkrém rozporu s paragrafem 858 občanského zákoníku, který stanoví, že rodičovská odpovědnost zahrnuje povinnosti a práva rodičů, která spočívají v péči o dítě, zahrnující zejména péči o jeho zdraví, jeho tělesný, citový, rozumový a mravní vývoj, v ochraně dítěte, v udržování osobního styku s dítětem, v zajišťování jeho výchovy a vzdělání, v určení místa jeho bydliště, v jeho zastupování a spravování jeho jmění.
vzniká narozením dítěte a zaniká, jakmile dítě nabude plné své právnosti. Trvání a rozsah rodičovské odpovědnosti může změnit jen soud. Takže to je, to je prostě naprostej právní nesmysl, který se, nebo jeden z těch nesmyslů, který se tam samozřejmě vyskytují. A opět zde tu máme krásnou paralelu s Istanbulskou úmluvou. Ivanko, možná si vzpomeneš, co se píše v Istanbulské úmluvě, čím se tedy smluvní státy zavazují, kdy si vlastně dítě může samo rozhodnout o tom, kam bude umístěno a podobně. Možná, jestli si na to vzpomeneš, tak bys to mohla připomenout. Nemohla. Dělala jsem papíry. Víš, jak je to se mnou, když dělám papírovou činnost. Já. Jak říkám, je to prostě provázané. Ano. Jo? Ty flumy jsou fakticky provázané a Istanbulská úmluva je opravdu, jak se to říká, inspirovaná Norskem. Velice inspirovaná Norskem, protože vlastně celé gender a všecko nám přichází od tama. Tam už prostě několik let to funguje. A vlastně dítě, když si řekne, že je doma týrané a někdy to bývá, i když rodič třeba po něm vyžaduje, aby šel vynést kýbl, odpadky, má si uklidit v pokojíčku, takže pro období puberty, co si budem povídat, někteří rodičové to zažívají, tak potom děti využívají té možnosti, že si zavolají a je odebráno z rodiny. Vždyť už pár let na našich školách je informace pro děti. Máte se doma učit, vyžaduje po vás někdo povinnosti, nelíbí se vám to, zavolejte nám na linku. A to mám konkrétní případ, o kterým jsem se dozvěděla, že takhle chlapec to využil. Ano, zrovna měli s tatínkem těžké období, zavolal si, byl odebrán a návrat naspět byl velice těžký. Víceméně je potom už nemožný. Takže to se děje dneska, kdy už děti takhle ve své naivitě zvednou telefon a zavolají. Ano, ano, přesně ta Istanbulská úmluva to tam v podstatě krásně v uvozovkách krásně upravuje a to je přesně to, co jsem chtěla, aby si právě řekla. Takže to jsem ráda. Takže ne, že nevíš, ale samozřejmě. Tak vím, samozřejmě, víš, že ale člověk, když se věnuje, jak se to říká, administrativě a potom máš vklouznout do tady toho, tak si těžko vzpomínáš, takže to se opravdu... Ano. Ne, tak je pravda, že těch informací je strašně moc. Ta agenda je samozřejmě velice nabitá, je velice rozsáhlá a člověk si nemůže pamatovat věci před 2-3 lety úplně do detailu, ale to povědomí má, ty si to teďkon vlastně tady takhle pěkně řekla, takže ano, je tady opravdu to gro, jsou ty akční plány, které jsou v souladu právě s tou Istanbulskou úmluvou. A tam je do toho, nebo takovým tím jedním stavebním kamenem Istanbulské úmluvy je ta genderová ideologie, která se samozřejmě promítne a bude promítat i tady do té novely zákona, protože ta Istanbulská úmluva hovoří také zejména o tom, že děti si mohou vlastně měnit svoje pohlaví a svoji identitu bez toho, aniž by jim i ty rodiče do toho mluvili. A v případě, kdy si takové malé dítě rozhodne, že prostě už nechce být oslovováno chlapeckým jménem, ale jménem dívčím a rodiče řeknou, hele, jako klídek, jo, na to máš ještě času dost na takovýhle věci a to,
tak samozřejmě to dítě se může hned cítit uražené, týrané a podobně, a okamžitě tedy, pokud si zavolá na tady nějakou tu linku nebo obrátí se na pomoc na nějakou takovouhle neziskovku, tak potom je tedy zaděláno na pořádný problém. No a ve finále na to nedoplatí jenom ti rodiče toho dítěte, ale samozřejmě i to dítě jako takové, protože přeci jenom tam je to proti zájmům toho dítěte, ne v jejich zájmu. Myslím, že jsem to, Ivanko, řekl takhle docela dost srozumitelně. Jo, já bych tady ještě trošičku doplnila, protože co víme z diskuzí se sociálníma pracovnicema, tak ono je to opravdu těžké, protože děti, kteří jsou týrané a potřebují pomoc, tak těm se to tak rychle nedostane, jako tady těm falešně týraným. Ano. Jo? Když to tak teda nazvu. Mm-hmm. Tak a... Takže, a bohužel jako stává se, že... Bylo to tak, je to tak, doufám, že to třeba bude lepší s dětmi, které potřebují pomoc. A tady vidíš, tady se nedostane, tady se dostane, a tyto zákony prostě jsou napsány tak fádně, tak zneužitelně, ano, že potom výsledek je velice špatný. Tak a už nám utekla první hodinka vysílání, takže si dáme 15-minutovou přestávku. A po ní se opět vrátíme a v druhé části už právě bude čas na reakce nespokojených lidí, kterých se tato novela zákona tedy osobně velmi drasticky dotkla a ze kterých vlastně vyplývá, jak špatná a zlomyslná tato novela zákona je. Takže já vám děkuju ještě jednou za vaši přízeň, za to, že jste s námi, a za čtvrt hodinky se s vámi budu těšit opět naslyšenou, a to stejně tak i s Ivankou. Takže ještě jednou pěkný večer.